Jdeme na mečiku, tak to je výborný nikdo. Já si můžu možná vykořit ptáka na mečku. To je pecka, ty vole. Co jsi mrzl, ty vole. Co jsi to řekl do prdele? Co jsi to řekl, ty vole. To by nedělá, hej. No vole, to se stejný začátku. Já to ale nahrávám, kámo. Ty jsi smrt. To je můj díze, ne, tohle? Shit. Utíkal, utíkal, tak řekni, vole, no, sam stavíš, tak shit. Když se krky, vole. Je to už potom, co jsi to řekl, před nahrávám furt, víš. Já si teďka mám ale poslat věci víc. No, tyhle je to, co jsi plánoval. To asi můžu udělat nic jiného, ale já dělal, vole. Nice. No, tak já tu čeku teda koupím v Guzny, vole, protože to není to schopný jinak, vole.